Takže servus lidi, já jsem Martin a vítám vás u čtvrtého dílu z naší Let's Play série z Genshin Impactu, já jsem tě říct z Minecraftu. Jak vidíte, tak jsem na druhém účtě, protože Kečinu a druhé další postavy, co jste asi viděli, tak nevlastním. A já jsem se rozhodl, že vám ukážu kousek nebo začátek toho eventu, co mi bylo řečeno, což je ten, jak jsem říkal, Of Ballads and Briefs, jak jsem říkal v třetím díle, že vám to ukážu. Tak vám ukážu aspoň úvod. Takže teďkon se to načte a já nebudu mluvit. A pak no. To je úplně novou postavu, která bude releasenuta, ale neví se, možná se ví, co to bude mít za element, ale neví se, co to bude mít za zbraň. Přesně tak. Tak si užijte cutscénu teďkon. It looks like just about everyone's here. Hey there, cutie. Paimon. I didn't know you two would be coming. So you heard about the letter? Yep. We ran into Kaya near the Adventurer's Guild. Oh, wow. Paimon's never seen so many people in the main hall at once before. Oh, Paimon's getting kind of nervous now. Don't get too carried away, all right? If I know the Grand Master, the fact that he has the time to be writing letters means it's probably nothing serious. It certainly won't be bad news. Kaya's exaggerating a little, but otherwise I agree. After all, Mika's not the kind of person who'd be able to keep it hidden if something were the matter. The truth would be written all over there. Look, the kid standing next to Jean in front of the staircase? He used to be a land surveyor in Eula's team. He's very talented in what he does, and a very reliable person. When the expedition team set out, the Grand Master appointed him to be the core member of the frontline team. He's the one that brought back the letter. Please, may I have your attention, everyone? Now that we're all here, let's begin reading out the letter from the Grand Master. Mika, please, go ahead. Yes, Master Jean. Right. Hello, everybody. I am Mika, surveyor of the reconnaissance company. Recently, I have been taking part in an assignment with the expedition team. I will now be reading Grandmaster Varka's letter aloud for you all. To the Knights of Favonius. Greetings, everyone. This is Varka. The first thing I want to say to you all is, please put your minds at ease. The expedition is safe, and all of its members are accounted for. Well, that's fantastic news. My palms are sweating. May I continue? Go ahead, Mika. All right. Now that your fears are allayed, I trust you'll be ready to listen to the rest of my letter. I'm writing to you from the northernmost reaches of Teyvat by the light of a stove. The expedition forces are stationed here while we restock. I once told you that the purpose of this expedition was related to a dangerous secret from days long past. I am still unable to disclose more than this, but suffice to say that you needn't worry about how our mission is progressing. In the past couple of months, we received an unexpected visitor. The Fatui Harbinger known as the Captain. The Captain? I am fully aware of the Fatui's outrageous actions in Mondstadt in recent history. Nevertheless, the captain was not hostile towards us on this occasion. Open parenthesis. I rather suspect
That's because this time, Snezhnaya and we are in the same boat. Close parenthesis. The man hides everything under the mask he wears, so no one can know his past or his origins. However, one thing is for sure. He is as hard as iron for having the courage to challenge gods as an ordinary mortal. I don't doubt that he could even take out a ruin guard by stabbing it in its big, glowing eye with one of Klee's crayons. Open parenthesis, don't get any ideas. Close parenthesis. Our scouts have confirmed that the captain received orders to head for Natlan 3 days ago. We'll be able to sleep much better now that we don't need to worry about him anymore. I will admit that some of his actions have helped us, but even then, he owed us at least that much. This year's Vinlaza Fest must be kicking off in Mondstadt any day now. What a great pity that this year, once again, we will be unable to spend the festival together. Everyone here is always thinking back fondly upon the fine wines of Mondstadt, as well as the happy times we have spent with each and every one of you. I hope that you and all the citizens of Mondstadt enjoy the festival to the fullest. Have a few drinks on our behalf. The Dawn Winery's limited edition Vinlaza Fest seasonal special will do nicely. May Lord Barbados bless Mondstadt, and may the wind carry our sentiments back to your side. Varka. P.S. If you're wondering who's tougher between me and the captain, well, I'm the Grand Master. There are 10 captains in the Knights of Favonius, but only one Grand Master. Ah ha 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 ha. His laugh, not mine. The letter ends here. Thank you, everyone, for your attention. Thank you, Mika. Master Jean, I just noticed that there's something else written on the back of the last page. P.P.S. I ran out of paper, so I'll add this here. Lisa, the following is a message for you. This part seems to be from the Grand Master to Miss Lisa. Oh, for me? Seeing that it's a special message, Lisa, we'll discuss this in private. Everyone, as the Grand Master mentioned in his letter, the Vinlaza Fest is in just a few days. And how fortunate we are at this time to receive word that all is well with the expedition. Though they are unable to return to Mondstadt and spend the festival with us, the Vinlaza Fest will nonetheless be a major event that all of Mondstadt is looking forward to. I hope that everyone will guard your stations and perform your duties, both for our far-flung colleagues involved in the expedition, and also for the hard-working people of Mondstadt. And of course, during your time off, I hope you will be able to rest, relax, and enjoy this long-awaited festival. That brings our meeting to a close. Dismissed. Did Paimon hear that right? They ran into the Fatui's captain? Who knows what that was about, but it must have been important. But, Fatui Schmatui! Hey, cuties. How about we go and chat with Jean? You didn't get a chance to say a proper hello with so many people here. Omlouvám se, že jsem tak dlouho mlčel, já jsem to prostě musel sklídnout celý, protože i když je, už to mám po druhý. Ale tady ten, tady ta postavička, to je vlastně Mika, je to ten Mika a je to, když se podíváte, tak má podobný setup, jako má Julka, nebo Eula, takhle jako. Tak vlastně on je vlastně něco jakože na stejný úrovni, nebo ne na stejný úrovni, ale je tam, kde pracuje Jula, tak tam, nebo tam on dělá taky, ale on je
pod ní, někde pod ní by měl být, podle toho, co jsem se dozvěděl. Tak ještě jednu část a poté už vám ukážu část eventu. Ah, Lisa, the Grandmaster's letter is just on the table. Traveler, Paimon, it's been a long time. Apologies, I didn't get the chance. If you don't have any plans in the immediate future... Don't be deceived. Jean may appear very... Lisa... I'll leave you to catch up. I'm going to read my letter. Yeah! Monstats were, Master... Yes, the Vinlesa Fest is an ancient... Each fall, the West, no matter where he is, he... yeah. For this reason, in the past, uncasking the sealed wine is a... Knowing him, it... That's a good question. These are very old stories. Yep, that'll happen. So... All part of how cultural heritage... Indeed. But this is a time of the year... Oh, so that's why the grandma... For this year, we... Wine mark? Well, originally, these days, it is a much... The Knights of Favonius... Wow, sounds... If you have the time, I encourage you to take a look around. I hope you'll find it a worthwhile experience. I was just about to bring that up. Razor told us that he was raised by a pack, never knew his parents. Yes, that but in his letter, the- Does this mean the great- It would seem so. Wow. Oh, cutie. For the child who never met their biological parents, this kind of conversation is, by contrast- I'm sure the Grand Master will have given due consideration to- That's a good point. Okay, cuties. Can I leave you to break? He thinks of me as his teacher, so he might not open up to me. Thank you, sweetie. Try to be as encouraged. Tak abych vám to nějak se snažil trošičku zkrátit, to, co tady bylo řečeno v tom... ono vlastně se započítalo, že už je vlastně 5 ráno, tak... Asi se divíte, že... Je 5 ráno a že ještě nespím a takovýhle věci. Tohle vydrží skoro každý. Ale abych to teda trošičku... Ten povídací cosi věc, tam bylo řečeno. Mika, nebo ten klučina malinký. Malinký. No prostě ten klučina, co je pod Eulou, nebo jo, pod Eulou vlastně, co jsem říkal. Tak bylo řečeno to, že od pana Varky, nebo... Grandmaster Varky. Jsem se potřeboval trošku napít. Od Grandmaster Varky dostal, že... Master's usually around Wolvendom, right? Tam, doběhnem tam. Paimone, prosím tě, drž hubu, když se tady něco snažím vysvětlovat. Prostě tam bylo řečeno, že on expeduje... Nebo že on je prostě pryč, že prostě chodí prostě po těch, po expedicích a takhle. A hlavně, že tam bylo řečeno, že všechny věci, co jsou, tak že jsou napsané na největšího člověka, co tady je. Což je vlastně, že to je napsané na, na Jean a takhle. Ale ještě tam bylo řečeno to, že jak si asi pamatujete, já vám to nemůžu spoilerovat, že v jedné části Archon Questu tam byl viděn, viděla, ne viděn, ale viděná jedna osoba, což byl pan a pan Skaramoucha, neboli počeštěle prostě ten takový ten cápek, co dřív dělal, nebo dřív byl v Inazumě, takový ten mladý elektrický cápek, kterýho všichni o něm mluvili úplně, že jo, super, bude to elektrický prostě, já mu to sem nemůžu dát, protože ne, že bych na to neměl prostě čas, ale prostě vám to nějak vysvětlím, je to takový ten záporák to je prostě. A tam prostě ten právě byl naposledy viděnej tady v Sumeru. A ten pan Dottore byl viděnej
tady někde takhle jakože výles, nebo někde možná tady takhle, u nějaký části, a vlastně on scházel dolů směrem a kolem něj byli cápci, nebo lidi právě v tom sumeru. Ono to je právě ukázaný v traileru na 3.1 právě. Takže tak, no. A bylo tam řečeno, že tam je nějaký The Captain. A že něco s Natlanem a takhle. To vám vysvětlím ještě za chůze, až to tady proběhnu. A? Dobrý, jde to. Přesně tak, pojďme ho následovat. Když se teda ještě vrátím zpátky k tomu, je to prostě... Ano, přesně tak, pojďme. Je to prostě ta... je to vlastně další záporák reálně, který bude asi podle mě typu v Natlanu. Což bude pan The Captain, nebo Captain. A budu možná hodně rád, jako až pokud by nám Mihoja... Pokud by nám páni z Mihoja dali playable toho Mika. Docela jako brzo. It's okay. What is it, Razor? It smells familiar. Friend. Razor! Oh, and it's Draft too. Are you two hunting together? Yes. It's all they're trampling crops and destroying. The Knights of Favonius came. I and Uncle Brown Cat. Cat. Wow, Razor. Helping everyone. Helping Lupacall. Oh, I... Razor, do you mean you don't... I want to know. So you do want to know? Traveler, come and take a look at the trap I just placed. Let's give Razor some space to process things. Yes, I have some thoughts. We've been hunting together a lot recently. Here's what I think. I'm a father myself, so... You know, when Diona was little, if I got back late from a hunt one night... She'd be watching me like a hawk for days afterwards. Do you mean Razor's worried? Exactly. Razor is developing at his own pace, but now this thing with... Seems like a... Wait, but then again, Master Jean had a different view. She said it's more about trusting... What do you think? Gotcha. Well, knowing that he's got a friend like you... Jo, já mu to vysvětlím. No, prostě tady teď bylo řečeno, okay. Že... Přesně tak, ať dlouho nečeká. Jsme tu, Razor. Azore. Hey, Razor. Still thinking. My Tharka? Yes, he's very good to me. Give me a name. Teach me to fight. But now... You know, Razor, Tharka used up all the paper. That means that he... But more importantly than that... That's right. An old Uncle Brown Cat's here to support. Okay, thank you. I decide I want to go with. Well, you folks better be heading off. Bye, Draft. See you again. Tohle je docela jako dobrá věc, jakože, protože ono v normální hře, teda jako od začátku hry, není řečeno rodinu nebo takovýhle věci. Já jsem si v té době myslel, že on je sám. Volám se, že on prostě, když byl malý dítě, prostě něco jako Mika, nebo prostě ještě menší, takže ho prostě reálně vychovával ten Lupikal, ten velký vlk. Ten vlk vychovával člověka. A proto právě nám bylo řečeno, nebo proto bylo řečeno, že on, nebo jestli jste to nějak trošku pochytili, než jsem to proklikal, že on ho pan Tharka učil, jak bojovat, jak co dělat a takhle. Jinak možná v dalším díle bude
trošičku nějaká ukázka této postavy, která mi padla, což je Saino. A je to hlavně postava, která je malinko podobná Razorovi, kvůli tomu, že on je, jak jsem říkal ve videu, on je polearm user, on je copy user, on je sword user. Ale oba dva jsou to elektrický, ale on je 4 star a on je 5 star. On se staví na crit rate, crit damage, se podívám. Ano, crit rate. On se tady kolega se staví na co? Jo, ten se staví asi na physical. Ano, takže jsem to říkal dobře, že se Razor staví na physical minule. Hello, teacher. I'm here to see the box. Oh, my little wolf cub's in a good mood. I'm assuming they've discussed the story with you already. Jezus, to je tak roztomlý prej. Můj malý... This is it. The wooden box. I haven't touched it, except for taking it out of the cabinet. When you're sure you're ready, you can open... Yes. I... Klik. Oh, Jezus. Pejsek, něco, pití, nějaký dva šrouby, asi podle toho. There is a scent. A scent? What? A scent. I remember from a long, long time ago. It's their scent. Human scent. Father and mother scent. Oh, incredible. You still remember scents from all the way back in your childhood. Wow. You have a really good sense of smell, Razor. Guess being wild by nature has its... This woolen hand puppet looks kind of wonky. Guess it must be handmade, huh? Is this a part from a ruin guard? Wait. Hey, look. This wine bottle is still half full. And there's a note stuck on it. Thousand. Thousand wind wine. Oh, so it's a bottle of thousand wind wine? Teacher, you know? Of course. Thousand wind wine was the first kind of wine that Mondstadters as to how it got its name. Some say it's a reference to the numerous ingredients used to make it, while others say it's because every bottle tastes slightly different. I remember reading somewhere that there are all sorts of weird and wonderful ways of brewing it, and that it's very difficult to ensure it comes out tasting the same each time. This all makes it impractical to commercialize. Wine merchants are... That's why you'll almost never see Thousand Wind Wine... Huh. In fact... Tady to možná lehce proklikáme, protože... Mám to pak vysvětlím, že co tam v tom bylo řečeno. Find anything? Sweet, cold, a little bitter. I like many things all mixed together. But things in wine. Even you can't tell it? I will try again. It's okay, Razor. Don't push yourself too hard. What do we try? That's right. Oh. It's almost the Vine Lisa Fest. Oh, great idea! Make sure you don't miss the opening ceremony, cutie. Everyone will be there. Razor, you should go too. It'll... Okay. Don't worry. We'll be right there with you. We can be... Okay. Then... Great! Budeme tam spolu. Když se teda... Ano? Počkej 2 dny. No tak já teda počkám 2 dny. Jeden, druhý, mezi 8 až 10. After, day after tomorrow. No. Škoda, že se to nedá tyho zrychlit nějak, jako ten čas. Kdyby tam bylo řečeno za 2 dny vůči dnešku, tak by to bylo vlastně z... No tak by to bylo vlastně na sobotu. Protože vlastně, já tohle točím vlastně ve čtvrtek večer. No, ve čtvrtek večer. Ve čtvrtek skoro, no, v pátek ráno ve čtvrteku. No, mezi čtvrtkem a pátkem, takhle bych to řeknu. Což je docela jako hodně pain, protože
Hlavně budu mít víkend volnej a hlavně budu moc třeba, co chci u víkendu. Já jsem hlavně si chtěl zjít tady dneska do tohoto dílu. Brát nebudu, protože chci hlavně s váma proběhnout celou část tohoto eventu. A za druhý, nebudu vám vysvětlovat, co je někdy příště, nebo až třeba na streamu, až bude třeba reset dalšího abysu. Protože tento abys, co teďkon byl, tak je docela jednoduchý, mně přijde. A co jsem právě ho dělal, ne tady na druhém účtě, tady, jestli jste si všimli, tak tady ho mám na 8.3, protože víc nemám, spíš jako postavený postavy a takhle jako. I když mám jako jo, mám Ayaku, prostě na 80, mám tady Kečinu na 70, ale Vepna je na 50, nemá žádný artefakty, nebo má takový pain artefakt jako. A takhle jako. Takže proto říkám na mainu. Tak pojďme dále. Thank you, everyone, for your patience. We help the residents of Mons. When Windcoming Day arrives, let the wind lead. Let the wind lead. Razor, you're here already. Come on, let's sneak out. Find just some tone deaf bar. Dundabar, ventilátore, nazdar. Hey, ty taky ještě. Ty ještě žiješ, jo? Ty jsi se ještě nevožral. Omlouvám se. I had a feeling I'd run into you. Spoken like a true poet. Oh, don't. Anyway, hey Razor, how have you been? All right. I have a question. Yeah, Razor has something he wants to ask you about. Know anything about Thousand Wind Wine? Ooh, now there's a name that takes me back. Let me think. Razor's parents left him a box with a half bottle of wine inside. And there's a label on it that says, we heard there's a lot of history behind this type of wine. And the... It smells good, but don't know what's inside. I see. So you want to know how Thousand Wind Wine is made? Well, you came to the right person. I happen to know a little rhyme called, well, as it happens, Thousand... going to save it for wind. A song, not... Excellent answer. Then, fill up the barrels and store them away. Then wait for a windier day. Wax the bottles, seal them tight, for the south wind that soothes, for the north... How does this fine wine, a defender's will, strong as yet... like wine. A little sweet, but now... Don't worry, it's not just you. That was supposed to be about winemaking, but it didn't give... well... Okay, so let's try to pick an explorer's... Nope, fine. Look, Tone Deaf Bard. You misunderstand me. If you want to know the secret... Rolling up our We've known each other for so long, and you still... I trust. I want to try. I want to... If I know how to make wine, then I know what is in father and mother's wine. Right. I want to... Well, if you say so, Razor. Don't worry, really. Kozarka! It's not as hard as long as you add ingredients to the mix in a spirit of joy and sin... I will tell Poem then. That's the spirit. So, how about... Okay, I will remember. See you then. Uvidíme se později, přesně tak, Azure, teda Razer. Tak, máme první část eventu za sebou. Jej. Ah, dobrý. Teď se nám ukázali Mondstadt. A dopis. Omlouvám se, jste asi slyšeli, že jsem docela si omylem bouchnul, tak se omlouvám. Tak otevřem si první. Go to quest. Druhý. Go to quest. Třetí go to quest a čtvrtý go to quest. Uděláme asi všechny čtyři questy a pak vám ukážu poslední část, což je... Já bych se šel podívat nejlépe na
Ne, žádný let's go. Já bych šel dělat, víš co, já bych šel rovnou dělat tohle, aby jsme se dozvěděli. Na. Jo. Wait, honorary knight, and Paimon, the best guide in Teyvat. I humbly beg for your assistance. No, děje se něco, kámo. Did Paimon hear them? Oh, wait, haven't we met? That's right. Normally, I would hope to become better. Please help me rescue the charity event. S čím chceš pomoct? The charity event? Well, the knights. The idea is for all. We drew lots to decide whose job it would be. My experience is an and that is why I humbly beseech you to render your assistance. Yeah. Also, so you said that he's an honorary knight, and Paimon's a longtime friend of Vivac. Oh, I can't thank you. Before we can open shop, we need to the wine merchants in the. Also, there are some in the interest of a stamp. The price difference is ours to keep as commission. So to sum up, sounds much easier. Really? I have one order here with me already. Mr. Shave, these beverages can... He's a very nice... I should carry on setting up the stall now. You won't need to worry about supplies. I'm already in contact with the suppliers. And... All right, sounds good. We'll find... This is an enormous... Jo, hele, pomůžu ti v pohodě. Tady to je první věc, že můžeme dělat právě... Že budeme stavit nějaký... takhle stán. Nebo stánek, prostě... No, stánek vlastně, kde budeme něco prodávat. Já rovnou půjdu udělat tuto věc, pokecám tady s tou slečnou, protože víme, co budeme dělat. A to jsou hlavně truhličky. Ano. Ukážu vám teda, kde se nadchází veškerý truhly. Já jako to nemám proč, já jsem si to už pročoktal na main, no takže já bych si to měl pamatovat. Ano, takhle to vypadá. Že napiš si to, aby si to zapamatoval. Já si to psát nepotřebuju, protože já to mám v hlavě. Jak si říká, že to je lepší to mít v hlavě, než někde jinde. Ano, jdeme tady. Já vím, kde to tam cca je. Kde tam jsou nějaký ty truhličky pročochtaný. Začátku tady. Už rovnou vidím jednu. Ani jsem si ji nemusel to. Tady vlastně u té věže, vlastně tamhle je katedrála, takže pod katedrálou máte jednu. Market Vine. Já vím, že... Jestli si to ještě trošku pamatuju z hlavy, že kde co jaký jsou, tak další byla... Tady někde za... Ne, to byla někde jinde. To, ne jinde, ale to byla v tom druhém vlastně někde. A, ano. Tady vlastně... kde bych to měl říct? Vlastně tady vepředu. Je vlastně Charles a vy vlastně půjdete takhle z boku a ze zadu a tady najdete další truhlu. Poté by měla být truhla, co si ještě pamatuju. Ano. Omlouvám se, že furt jezdím s Ajaku takhle dole, ale já jsem spíš už zvyklý, že nesprintovat, ale tady. Tady vlastně pracuje ta Diona, takže vlastně tamhle, to co vám vlastně prodává nějaký věci a takhle, tak půjdete tady takhle kolem kočiček a tady to bude. Pak další byla... To musím otevřít, protože já si teď nepamatuju přesně, jaký tam jsou ty názvy. Jo.
Tak teď se na chviličku portnem do... Tady do... Tam, kde jsme začínali. Dozadu, ano. Tak je další truhlička. Ej, musím vzít takhle, ej, vezmu takhle ze zadu radši. Tady je další truhlička u těch třech barelů. Další truhlička. Další truhlička by měla být... Ano. Tady. Tady u těch dvou sílin. Tady máte takhle dvě síliny. Tady vlastně takhle. Kdybych to měl říct jednoduše, je to vlastně od teleportu vlastně po téhle cestice a doprava. Ne doleva, doprava. Tak, podíváme se dál, protože já to... Tady nevím, jestli je někde. Já to musím přečíst, protože... Near is near a house, the southmost tip of the... of Springvale. Mondstadt a nearby, jo. Tohle vím ceca, kde by mohlo být. Někde u baráku. Prý někde u baráku by měla být. Já se jenom podívám přes rychle F5-ku. Vím, že to špatný to otvírat znova a znova a znova. Nearby, takže buď to bude tady u toho, anebo tady u toho baráku. Takže buď to bude... Tady u toho baráku nearby, někde poblíž. Ne. Ještě rychle udělám. Jo. Nebo to bude nearby tady u tohohle předna, tady u tohohle, co je tady. Tam zkusím portnout takhle přes bok. S kečinou. A? No, co jsem říkal. Tak je to tady ten horní barák. A tady je rovnou truhlička, tak já si vezmu. Tuhle truhlu. A tady. Já vám ukážu teda, kde je to tady. Tady je vlastně další truhlička. Pak tam bylo kde? Pak tam bylo někde nearby. Někde v Mondstadtu to bylo. Že near od té hlavní, nebo ne hlavní česty. Od té hlavní jakože budovy, tady na tu, kterou jsem se portl, tak by to mělo být někde... Nearby. Ne, tak tady to není, tak je to, tady je to pak až v té druhé. Tak to by mě jako zajímalo, že kde je ta další. Já se teda ještě rychle podívám.
Tak to nevím, jako. Tak už jsem zpátky, jsem se rovna rychle něco podíval a už jsem zjistil teda, kde jsou ty poslední dvě truhličky. Mně to pak došlo pak taky po chvilce, co jsem to viděl. A hlavně, že tam je nearby. A mě to právě ani v té době mi to právě nebylo na 100% jasný. Já se portnu sem nejdřív. Otočíme se a uděláme, ano, uděláme peekaboom tady u Elin. Vlastně reálně stačí se portnout na ten horní port a z toho horního portu to dropnout sem dozadu. Jak se vlastně, občas máte tady Daylinu, že tady musíte bojovat. A ta poslední truhlička mimochodem, co jsem právě pak zjistil, je na vrcholku katedrály. Ano, na vrcholku katedrály. Nevím, jak to mi ho mohlo napadnout. Prostě dejte truhlu na to. Úplně nahoru. Jako je to docela dobrá věc. Jo, vylezem to tudy takhle. Přesně tak, hop, hop. Super. No a vidíte, poslední truhlička zde. Já jsem si nebyl jistý, kde přesně je. Ano. Je 8. truhlička. Je jich 8. Tak máme 8 truhliček za sebou. Prvních 8 za sebou. Je to pain, ale máme aspoň to. Půjdeme dál. Půjdeme na dalších 8. Ty si doufám pamatuju taky z hlavy. Aspoň. Že si nebudu muset zase jenom chviličku jakože přepínat obrazovku z jedné na druhou a takhle. Ale myslím si, že máme podle mě tři truhly podle mě z hlavy teďko najdu. Ano. Tak. Jedna truhla se nachází, já to rychle ukážu ještě na mapě, to budu radši ukazovat. Tady jak je ten velký modrý barák. Tady máte vlastně věž, tak vlastně skočíte tady z toho, zgladíte takhle a doběhnete sem. Nebo stačí třeba i odsaď tady z toho portu vyběhnout tady nějak takhle nahoru. Tady se takhle nachází vedle židla. Další truhla by se měla nacházet kousek tady od paní, ke který chodíte vlastně pro bountysky a takhle, a to se nachází zde. Tady takhle na tom valníku bude, ano. Já jsem potřeba si vzpomenout slovo. Na valníku, ano. Poté tam máme další truhlu, která by se měla nacházet. Ano. Teď už pingla. Já to rovnou ukážu z druhého pohledu. Když byste šli ze zhora, jak jsem ukazoval tady v té první je tady je jedna truhla. Takže vlastně pak půjdete, znova pokud byste šli ze zhora tam z toho portu, tak půjdete tady kolem Melory a půjdete doleva. Doleva a nahoru. A tady máte tady takhle v růžku máte další truhlu. Ano a toto, tady ten pán. Ne, to je Cyril, já jsem zapomněl, že vypadá jak ten. In adventuring, as in business, you always have to seize the opportunity while it's there. Vím, kam se musíme se portnout zase sem nahoru.
skočíme dolů tady. A půjdeme tady, tam jak jsme byli při úvodu, takže sem. Půjdeme sem dovnitř. To by nás mohlo tak rychle načít docela. Chtěný video podle mě, nebo to video spíš je udělaný na schvál, protože jako existuje hodně prostě, existuje hodně videí teďko na amerických nebo už i českých a takhle, kde je to prostě ty lidi speedrunějí, ukazují prostě kde to je a takhle. Já si tohleto jedu po svým, jak se dá říct. Ano, tady. Vlastně vlezete dovnitř, vlezete do prvních dveří doprava. A máte to hnedka tady. Vlastně vedle Razera a Lisy. Tady, takhle. To budete mít. Ježišmarja, drž hubu. Vím, že mám být ticha, že tam... No, co bych vám ještě tady k tomu řekl, když tady běhám prostě po monsteru a takhle. Pokud byste chtěli nějaký... nějaký třeba další jakože takovéto věci, tak určitě mi nezapomeňte nějak říct, že ano, chtěli bychom třeba vidět, jak, nebo vědět, jak se třeba staví různé takhle postavy. Třeba jakože jak je postavit, nebo takhle, nebo nějaký, třeba vzít jenom nějaký, třeba stejný element nějakých postav a jí zabijet jednoho bose, nebo si vzít nějaký lidi, pár lidí, prostě třeba tři lidi, dva, tři lidi, plus třeba já, a jít zabít prostě třeba všechny bose a takhle. Pokud byste chtěli takovýhle věci, tak určitě mi to dolů do komentářů dejte vědět. Znova se portnem nahoru. Mimochodem. A teď skočíme takhle. A poglajdíme... Tady, ano. Tady u toho mlýna. Je další truhla mimochodem. Teďkon rovnou tady z toho, tady odsaď z mlýna, nebo tady odsaď se rovnou portneme sem, k teleportu před Mondstadt. A půjdem tamhle takhle. A přímo tady u teleportu máme další truhlu. Takže chybí nám poslední dvě. A to je, že se portneme do, nebo portneme se tady k první věži, k první naší Statue of Seven. A ze Statue of Seven půjdeme, myslím si, že ano, tady k tomu zničenému převozníku. Tady vlastně zatím, za mezi keřema bude takhle. A poslední, co jsem trošku už nasledoval, tak poslední by měl být. Já vám ukážu aspoň trošičku tady nějaký to fajtění, protože... Protože ono hlavně, abyste aspoň viděli, že jaký to je, jak jsem na tom hlavně s postavama. Jo, jako říkám, nejvíc poškození dává Ayaka, protože tam má prostě aspoň nějak postavený artefakty. Aspoň nějaký prostě... Za prvý má nějaký artefakty, za druhý má nějaký... Nějaký docela dobrý typ, dobrý... Ability hlavně, nebo talentovky má prostě na... Ozený na ma... jako navíc a takhle. A jak jsem říkal minule ve videu s Wolfim, jak jsem říkal o tom novice z banneru, tak toto, já se tady vyberu tuto truhlu, ano, tady u toho kempu, tady to takhle budete mít, o tom novice z banneru, tak ano, tak toto je ta Noelle, o které jsem mluvil, která vám padne a máte ji garantovanou jako jedinečný 4-starový healer. Ano, go. Tak.
Portnem se teda hnedka sem. C0, jako já tady na druhém účtě, tak určitě skaluje, ona je Geo, takže ona reálně skaluje z... Já se jenom podívám radši, ona, ano, ona skaluje z defu. Kolik jí, prostě tolik, kolik jí tady takhle do nacpete, tady takhle, kde to je, kolik jí sem nacpete defu, nebo Geo Damage, ne Geo Damage bonusu, ne, jo, tady. Tady kolik jsem takhle nacpete defu, jakože obrany, tak z tolika, kolik tady bude mít defu, tak z tolika bude prostě ona fungovat. Jako jo, můžou tam být nějaký crit ratey, můžou tam být jakože crit damage a takhle. Ale nejvíc prostě musíte prostě takovýhle geo lidi spát prostě do vlastně, že vlastně HPčka. A tady vždycky v podstatu, vlastně to jsou vlastně podstaty, jsou tady také 4, občas 3, že tam musí být co nejvíc dev. I dev klasický, i v procentech. Tady vidíte třeba dev klasický, dev v procentech. Tady vidíte třeba, že mám hodinky z dev v procentech a mám dev tady. Tady vidíte, že mám Geo Damage bonus a mám tam dev a dev. Nevšimněte si to, že to je 3-starová jenom, ale to je spíš prostě podle toho, jak to mám. Tady mám třeba dev, čelenku dev, a tady není dev, protože prostě mi to nepadlo. Ale musí prostě být, nebo staví se na dev. A pokud jí máte na tady C6, možná platí na od C4 vejš, protože C1, C2 a C3 jsou takový jako docela pain, jako, ale jako je to dobrý. Ale ta C4 je nejvíc broken. Ta C6 dělá to, že nepotřebujete mít Geo, tady Geo Damage bonus, ale místo tady Geo Damage bonusu budete mít Def. Dev klasický. Může to být i dev v procentech, ale dev klasicky se vám víc oplatí. Tady myslím si, že žádný dev nemám. Jo, tady mám třeba fyzikální prostě Wanderer. Nebo třeba co jsem farmil, tak tady mám prostě elektrický goblet, což pak půjde na kečinu. No. Tak další teda truhlička třetí. Máme tady u tý paní, jak jsme se právě poprvé a to poprý ukazovali, tak tady máme první. Druhá by měla být tady někde u baráku, co jsem sledoval. Myslím si, že ano, zrovna tady. Tady u paní, co vaří. Tady si takhle můžete něco uvařit klidně. Já si tady třeba uvařím špagety, protože mám hlad. Jinak jak já jsem vlastně tady na tom s těma, s Battle Passem. Ne, takhle ano. Ano, já třeba ani, vidíte, já jsem třeba tady ani neudělal pár věcí. Jako jo, chápu, třeba na mainu tam už mám, na mainu tam vím, že už jsem, tam už jsem tady, tam už jsem na 20. A mám jako 23 dní, to si myslím, že bych jako dokázal zvládnout jako na 30 sem, no, na 20 a za těch pár dní prostě se dohrabat prostě na 50, to je jednoduchý. Vlastně tady u nějaký, za prvý u té paní, jak se tady vaří, a za druhý tady u toho, co si věci, máte další. Já si tady rovno teda dovařím to jídlo. Ne. Zdar. Jo, aha, ono se u ní dá taky kupovat jídlo. Tak tohle jsem třeba nevěděl, lidi, tak si to když tak zapište, že u této paní se dají kupovat i jídla. To jsem třeba ani já nevěděl. Já si to teda rovnou koupím, protože jako proč ne? Když mám těch 5,5 milionů. Tak proč to neutratit?
Tady je druhá truhlička, třetí truhlička by měla být. Ano, já se tady ještě jenom vyzvednu Battle Pass, omlouvám se. Je to dost debilní, rozumím. Ale ukážu vám pak ještě bojování. Ano, tady. Tady nade mnou by měla být truhla, ano. Omlouvám se, tohle jsem nechtěl ukázat. To doufám, že vystřihnu, nebo že budu moc vystřihnout právě. Skrz tyto dva baráčky vylezete jenom tady nahoru. A to rovnou, já to radši ještě tak ukážu, že kde to je na mapě. Tady máte jeden baráček, tady máte druhý baráček, je to na tom. Vlastně proti vám je ten větrný mlýn, reálně, když to řeknu jednoduše takhle. Další, co je, tak se portneme tady na doménu, kterou nepůjdeme doprava a dolů. Co si trošku já pamatuju. Otočíme sem, od domény doprava. Doprava, ano, říkám to dobře, doprava takhle. A tady, ano, tady dole takhle pod vodopádem budete mít další truhlu. Tak, podíváme se, omlouvám se. Jo, jenom jak jsem říkal, já se tady teda to na chviličku equipnu. Mám tady síly, jak jsem říkal. Ale to jsem nechtěl si tohle otevřít, já jsem chtěl F to. A chtěl jsem otevřít toto. A chtěl jsem se podívat na Symbol of Mondstadt. Tohle vím. Jo. To je všecko. Symbol of Mondstadt vlevo. No, tak Symbol of Mondstadt. Co je Symbol of Mondstadt? Protneme se tady k věži. Ve Windglide. Windglide? Jo, Windrise. Pardon, Windrise. Ve Windrise. To zase prší. Tady si sebereme to a vedle tady toho velkého stromu, nebo zezadu, se nachází další truhla. Nothing will get done until it clears. Let this be a lesson to those who yesterday said I'll do it tomorrow. Poté, co uděláte, co seberete tady to zatím, tak půjdete, proletíte vlastně kolem tady těch dvou. Ano. Kolem tady těch dvou sloupíků, kolem toho elektrického a pyro. A půjdete rovně. A tady u tohoto kempu budete mít další truhlu. A poslední dva, co se nacházejí, tak se nacházejí tady ve Down Winery, v dolní, vlastně tam odsaď pochází hlavně Diluc tam nepochází. Diluc hlavně tady občas bývá, ale nejvíc, že tady bývá on zavřený tady vevnitř. Takže pojedete tady pěkně takhle po cestce. Mě tady vyběhne World Quest. Pojedete prostě tady po té cestě od tamhletou teleportu. Někde takhle. A najdete vaší sedmou truhlu. A tady takhle pojedete. Zase takhle dolů. A tady doprava, omlouvám se, já jsem chtěl jít doleva. Tady doprava tohoto baráčku. Ukážu teda pro sicher, kde to je. Down Winery a prostě přímo pod tím máte barák. Jediný barák vlastně nebo osamocený. Tak tady máte poslední truhlu. Jej, hotovo. Tak, tady zde máte všech 24, protože je to vlastně 3x8, 8, 6, 24, takže
Check 24 Truhel, co jsme vlastně, nebo co jste teď viděli. Tak ještě uděláme jednu věc a to je to, že doděláme si ve videu, si doděláme dailiny a poté to ukončíme a to bude asi všecko. Tady. Poté někdy třeba v dalším díle farmí artefakty na nějakou danou postavu nebo takhle. Protože různé postavy se stavějí na různé, nebo různé postavy. Různé artefakty, oni se dají stavět, oni se některé artefakty dají stavět, nebo postavy se stavějí buď na, se dají stavět buď na třeba tady Kitchen. Ta se může stavět buď na elektro, na physical, anebo půl na půl, že se dá stavět i na elektro, ale dá se stavět na to, jak ho jí mám postaveno. Vlastně na physical, na elektro a normálně. To jsou tři způsoby. No. Což jak vidíte, tak já tady mám, já mám zbraň na physical a Aquilu Favonu, která mi padla, tak ji budu stavit prostě na physical, protože se mi hlavně, ne že by se mi teď oplatila, ale ona hlavně hodně lidí říká, že se vám víc oplatí tato postava stavět, když máte tuto postavu nebo kečinu, když máte na C1. Já si klidně tu kečinu postavím, i když není na C1. Je prostě na C0, jak se říká. Prostě C0 to jsou vlastně konstelačky. No. Nemaj zač, že jsem tě zachránil. Bla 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 bla. A vyhul. Kša. Kša kša pa pa la la. Tak. Další. Máme kde? Další je tady, to je druhá, třetí je tady. Čtvrtá, už čtvrtou máme kde? Já nevidím. Já jsem slepý nebo blbej? Jo. Portneme se teda. Sem na ten port. A půjdeme dodělat dailiny a pokud by nám zbyl nějaký čas a zbylo by nám nějakých pár věcí, tak bychom mohli vyšnout. Jezus, to prase do mě najelo samo, omlouvám se. Většina je na tom tak, dobrý, stejně Noelu nebudu potřebovat. Já vám ukážu. Já se tady jenom přehodím, povolí mi to. Já se tady jenom přehodím tento setup kolej, protože ona, jo, ona nemá dobitou bursku a tady to ne. Kám to někdy ukáž. No, teď tam vidíte prostě vaporize, elektro, bla. A to je prostě všechno, co udělá jenom dvě postavy to udělali. To udělala vlastně Kitchena, Bennett a jo, takže tři, říkal jsem dobře. Udělalo to Kitchena, udělalo to Bennett a udělalo to kolej. No, vidíte, už skoro za chvíli budu mít 53, teda 51, ne 53. Ono, jakože ty levely, těch, jak jste si všimli tady nahoře, toho ARka, ono to je docela jednoduchý prostě jako. Já mám nějakou novou name kartu. Jo, to je to s těma hličurlama.
Ale určitě jako budu chtít všechny tyto postavy. Některé třeba co jsou, tak jsou i z Battle Passu nebo takhle. Takže určitě jako to bude takový, jaký to bude. Doufám, že to není to bojování. Já vám tady, jo, tohle vím, že jsem dělal. Ale to není, jo, to je bojování dobrý. Tak to je dobře. Vlastně já nepotřeboval Beneta v téhle době, protože vlastně ono tady už bylo pyro. Dobrý, tak Shinshu má strašně dlouhý cooldown, to jsem taky zapomněl, že jo. Ne, protože jak jsem zblblej... Já už jsem zmatený právě z toho, že právě na mainu ho mám postaveno, že nemá takový cooldowny. Mně to nedošlo právě, že tady na druhém účtě má docela cooldown jako, jakože. Já tě umlátím, kámo. Já vím, že já tě umlátím, kámo. A ani ten tvůj posraný kamarád tamhle ten, co spawnuje, tak tě neuchrání. Ale kušuj. Ah, dobrý, už jsem ho konečně domlátil. Tak, a teď umřete oba. I když ty seš vodní, ale tak já na tebe, hop. No. Zažil si vlastní. Dálně tu. Vlastní medicínu, ano. Ale ona jako ta kitchena je docela hodně dobrá, mi přijde. Jako já jsem hlavně i tu kečinu chtěl. A ne jako na mainu, ale spíš na druhém účtě, protože teda jako na hlavním, proto... No, omlouvám se, že jsem to chtěl říct. Že jsem ji hlavně chtěl. Na účtě, ale říkal jsem si, chytý na mainu, to bude jako pain, jako reálně mít jí prostě na mainu, prostě, protože tam mám prostě elektriky. Vlastně vy to víte vlastně, co to mám, mám tam vlastně Radeon, mám tam vlastně Beidou, mám tam Fischl na C5C, mám tam prostě Razera, mám tam takhle a takhle, takovýhle ty. Nech toho, dobrý. Já se jenom dobiju ultinu, tady. Ale dobrý. Ale pozdravím tě dendrem. Zapálím tě ohněm. Uděláme takhle. Uděláme takhle. Já vím, že můžu teďkon... Já můžu rovnou teďkon vlastně spamovat vlastně ultiny hnedka jako. Protože oni, ten se za mnou tak hlavně začne couvat. Tenhle má dobitou útinu.
říkám, teď by se mi tady hodil anemo, abych to rozvířil. Pojď sem. Tak já se postarám o vás, chlapci. Jestli jste si všimli, jak ten meč občas dělal takový jako brik-brikule. Takový ty jakože, takový ten vzduch nebo takhle. Tak ona to má v pasivce. Což vlastně postavy mají, jak mají, říkám, jak mají talenty, že mají pasivní a aktivní. Já jsem říkal vlastně jenom pasivní, ale prostě některý prostě, že mají pasivní a aktivní. Tak tento meč, myslím si, že jenom ta, ano, tato Aquila, má pasivně, že dělá... No prostě, že dělá ten takový ten vír nebo ten wind, já nevím, jak to vám říct, prostě po češtěle. Prostě ten vítr, jak jste viděli. No. Tak co bych vám ještě mohl ukázat, já nevím, jak dlouho natáčíme, to je ta věc. Mohl bych vám ukázat... Bountyny bych vám mohl ukázat. Co jsou bountyny a co jsou ty věci, co jsem se snažil vysvětlit, ale nevysvětlil. Ale nejdřív si vyzvedneme právě Dailiny, teda Dailiny, ano. Nejdřív si vyzvedneme vlastně věci od, z Dailin. Ad Astra. Thank you for completing today's commissions. Here is your reward. Díky za rewardy. Kočko. Tak, půjdu to teda vysvětlit, že co to je. Se rovnou podívám, že kolik máme primogemu. Bysme mohli zkusit vyšnout třeba. A máme jeden. Jeden fate. No, tak lidi, vidíte. A Mona, prosím. Tak mám Tignariho. Díky bohu teda. Já si jenom udělám print screen. Tak mám Tignariho, jej. Tak super. Tak mám novou postavu, tak nebudu používat kolej. Tak lidi, tak vidíte, tak při videu mi padla další fajstára. Nebudeme mít tady mýho syna, ale budeme mít i tady ušáka. Tak to je... Nevím, já budu asi brečet, jako reálně tohle je prostě dobrý lucky. Reálně, že mi padl Tignari jen tak jako mimochodem. Já vám budu vysvětlit teda ještě ty rewardy a tady paní Heladě, Hildegardě, ano. Tady máte bounties a tady máte, já nebudu dělat bountyny, protože bountyny jsou jakože fakt jako s tím jsou fakt jako na dlouho. Tak vám ukážu jenom tady ty, dáme tak a dáme tak. A teď se nám, by se nám mělo ukázat, že dones blablabla tomu a tomu tohleto a tohleto. Mně se to tady teď bude plíst, protože ono tady jich je docela dost, ale myslím si, že vždycky to jsou tyhle ty nějaký dole. Jo. Tady to a tohleto. Takhle jsme to nejdál. Tak jdem do Downwinery, jak jsme byli už. Se tam portnem. Jako lidi, která mi vlastně chybí. Ze standardu. Protože mám Chi-Chi, mám Jean. To jsou tři. Kečina je čtvrtá. Tignari byl pát, nebo Mona je pátá reálně. A Tignari byl šestý. Tím pádem teda... Tignari je pátý, takže jediná postava, co mě chybí, tak je vlastně... ano, je Mona. Je Hydro User. Náš Hydro Buffer. Který je docela jako pro mě úplně superovej. A hlavně na mainu ho nemám.
a pokud bych ji měl tady na druhém účtě, tak určitě bych za to byl rád. Ale kušuj. A myslím si, že už natáčíme dost dlouho, tak doděláme tohleto a já se s váma rozloučím. Ano. Nepotřebuje teďko na nikoho, takže se mě nazdar. Teď půjdeme za nějakým Jackem Danielsem. Půjdeme sem. To bude zase nějaký bojování. Myslím si, že to bude další to. Za prvý další bojování to bude, jestli budu moc vybrat. Ne? Jo, dva stejky darovat. Dobrý, tak to půjde. A to je dobře, že chce jenom darovat dva stejky. Dva stejky mu klidně budu dát. Nech mě. Nebudu se tě tady s tebou prát, kámo. Nemám teď na tebe náladu. Dotáčím video, tak mě nech, prosím tě. Tak mě nech žít, kámo. Jako reálně můžu říct, že za toho Tignariho jsem mega, mega rád, že to je prostě... Nazdar. Ano. Jo. A, Monster Reputations level 3. Lever. Ano, prej lever. Já umím anglicky, ale já jsem to naschvál jakože zkomolil, že místo level jsem řekl lever. No, a tady je... Ještě půjdem dost... No, půjdem sem ještě. No, nejhorší prostě... Nejhorší tři místa, kde jsme teď byli. A... Tady ten na straight, něco na s. Ano, tady to. To je prostě nejhorší, nebo pro mě jakože asi nejhorší tři místa. Jo, ty potřebuješ maso, jo? Ale podívám se, kolik mám masa. Jo, tak tady máš 6 masa, ti to budu darovat. Jo, v pohodě, dobrý, užij si to, nazdar. Lala, pápa, měj se, nazdar. Klin se s nima, udu s těma masama. A, škoda. Jsem myslel, že nám padne to, aspoň pět těch. Půjdeme aspoň ještě dokovat 20 těch. 20. Rychle se portneme teda ještě do monštru. Seskočíme dolů, půjdeme k... Řekne mu, hej Dick Morey, tady máš železo, udělej mi z toho irony. A pak skočíme tam za tou slečnou, aby nám zlepšila náladu. Tak, aspoň budu teda vědět, že tady vlastně je jediná vlastně věc, co mi chybí, a to je vlastně jenom tohleto. Tady 5. 10, 15, 20 a je to superový. Já bych si chtěl tyhle ty blueprinty přehodit na main, abych si udělal ne ten companion bow, ale ten druhý. Ten look vlastně s Inazumi, ten Harmayumi, ten, jakože ten jsou vlastně, proč jsem se neportnul mimochodem, taky nevím. Tak, a jak jsem tady říkal, to s těma, s tou reputací a takhle, tak každá tady ta oblast, to ukážu celkově, že Mondstadt, nevím, myslím si, že Dragon Spencer do toho nepočítá, protože ten má tady ten svůj strom, ten vám klidně ukážu, ale vím, že Mondstadt, Liu tady má taky svoje tu, tady ano, vidíte. Sumeru, to má v Sumeru City, tady někde nahoře, ano. Tady vlastně někde, tady takhle by to mělo být. Tady by se to mělo objevit, já ještě nemám otevřený Archon Quest, nebo všechny Archon Quest a vím, že to je někde tady. Nebo někde tady takhle.
A v Inazumě tam je to vlastně udělaný. Tam by to mělo být. Tady? Někde ono to je? Kurňa. Jo, to je tady vlastně u Kamisato Ayata. Kamisato Ayata, ano. Ano, takže teď akorát vlastně jsme v tom Monstaru. Stojíme před tou slečnou, přijdem k ní, řekneme nazdar, hej, ukaž mi reputaci. Vy to máte tady už jakože, máte 3 ze 3 za týden, teda za víkend. No za týden vlastně, protože výkly to jsou vlastně jakože 3 týdny. Tak a dáte claim a máme Windcatcher. A vlastně každej, takhle. Každá vlastně reputace i v Monstaru, Liu, Sumeru, Inazuma a takhle, tak máte vlastně, že máte takhle, pak máte blueprint na něco, pak máte třeba, tady máte blueprint na NFCčko, to je vlastně takovýto menu, teda menu, to není menu, takový ten baťužek, co mají ty Američani, pak tady máte třeba kompas a blueprint na teleporty, a ty křídla, ano. Tady máte třeba i Moon Pie, který ani jsem nekraftil nikdy, jo, a ještě takhle pohled vlastně, name kartu, ano, name kartu. Tak, ukončíme to teda asi v tom Dragon Spineu, protože já vám to teda ještě ukážu, to, ten strom. A ukončíme to teda v tomhle toto video, budete lajkovat toto video. A myslím si, že bychom mohli tady na tom videu, ale já hlavně to video ještě musím sestříhat, musím ještě se s ním pohrát, musím všecko udělat. Ano, přesně tak, catchy. Ano, tady vidíte, že, ano, já to ukážu takhle. Ano, Dragon Spine to má také, ale ten má vlastně, že tento má 1 až 12. A tady máte vlastně třeba korunku, tady máte blueprint na, šišmar, co to je, na katalyst, pak je tady, že se vám otevře, že vlastně od osmičky vlastně se vám budou ukazovat takové, vlastně na celé mapě v Dragon Spineu, já vám to můžu ukázat, aspoň tady dostanu k tomu, a rovnou to ještě dořeknu, že vlastně v celé, vlastně po celé mapě Dragon Spineu, vlastně po celé této mapě takhle, všude, se nám může objevit za týden takových 5 ohníčků modrých. A ty jsou právě na to, že díky tomu právě získáváte ty modré krystaly, které vám ukážu, to jsou vlastně... Ne? Ne? Já tady nemám. Ale jak máte třeba takovýhle ty orečka, tak ne takovýhle modrý, ale ne zelený, ale červený. A takovýhle červený právě se vám tady právě budou objevovat. A když je seberete a dáte je do toho, tak právě budete mít víc toho právě. Já tady dám rovnou use, že abych se to naučil. A to bude asi všecko teda. Tak já se s váma tady také rozloučím. Pohledem vlastně na ten strom. Tak dávajte lajky, dávajte odběry a myslím si, že v dalším díle bychom se mohli vrhnout na vysvětlování, co jsou artefakty, k čemu slouží, co jsou podstaty u artefaktů a celkově vlastně jakože jak ty artefakty fungují a jaké postavy, nebo jaké artefakty na které postavy dávat. Tak se mějte hezky a servus!